teploučko, lidičky, teploučko, hurá, teplo, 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 to je tady úplně mrtvo, úplně, ty hala, tady se to ještě kouří, hala, ještě se z toho kouří, Banchung, to si musím napsat, co to je, Banchung, a mají to za 170 korun, tak zabalený v banánovém listu, nějakou rýžovou lepivou moukou, chci zapomnout, co to je, jak pan grilluje, to je hustý. Masakr. Yeah. Hele. Ananasovej strop. Jsme pod chodem. Nádherný točití schodiště. Zapoták. Western Union. Mega. Pokračujeme dál k restauraci. Bomby. Slunce. Jo, tady je to narvaný. Ale jo, tady už je docela plno. Tady už je docela dost.